Serrana? Vem cá. Pé. Pizza. No jasně si. Ty tak prdíš? Hej, je, jako. Jasně si, teda. Veroniko, kuku. To byste čo viděli jinde. Nesměj se tomu. Jasně si. Teda. A my jsme fotíku. Pojď domů, pojď mě. Já třeba tady. It's okay. Já se svým nebavím. Ne. It's a break. Ne. Honem. Teď mě udělí venku. No teda. A teď pojď na mě. Nech jo. No teda.